představení. Odložte zbraně, jdeme na to. Já jsem se ptala, kam musím si vstát. Výborně, to byla přísaha rytířů. Ondružku a Vlčák, chcete mikrofon? Potřebujeme hudbu k tomu, nepotřebujeme. Nepotřebujeme hudbu, my si tady zpíváme sami. Ještě ne. Ale nějaká solistka může mikrofon, no? No, vaše risku nevycházej. Jo, ale to... Nemají mikrofony, to telefonuje. Princeznička na bále postrácela kolále. Její táta, mocný král, Honzíka si zavolal. Honzíku, máš na bále, přines nám ty kolále. Honzík běžel nahoru, vykopal tam bramboru. Sypal je před králem, tady jsou ty korále. Větší už tam nebyly, ty už nezměděly. Máme někomu dalšímu už tak, jo. Tak kdo jde teď? Všichni. S cerečkem zpíváme. Tak kdo bude zpívat holky? My počkáme. Paní Zajíčková je nešťastná.